Matěj, dnes jste podali skvělý týmový výkon proti Švýcarsku, na kterém se osobně podílel 4 góly. Jak se ti hrálo? Hrálo se mi určitě skvěle, jsou tu skvělí fanoušci, máme skvělou pětku, kde to funguje a myslím, že ty 4 góly byly jenom z naší hry, že jsme dobře drželi balónek a proč to nám nějak padlo. Švýcaři ale uměli být nebezpeční, byli jste dneska v něčem lepší? Já si myslím, že hlavní naše silná stránka je, že jsme hráli dobře s balónem u nich, že jsme hráli hodně na balónu, že jsme moc do ničeho nepouštěli a potom jsme si pohlídali ten závěr, kdy trošku hrozili breakama. Zmínil jsi závěr zápasu, co se tam stalo, cítil jsi, že Švýcarům dochází síly? Tak já si myslím, že jich, to byl druhý zápas za den, hráli dopoledne s Finama, tak si myslím, že lehce tam jako únava byla, ale myslím, že to bylo hlavně o nás, že jim jsme přidali, nahecovali jsme se a hráli jsme to, co jsme měli. Díky moc. Děkuju.